Pokud někoho zajímá jako luxus bez hranic, tak k tomu je určená tato technologie, která ve své podstatě neklade omezení v tom, jak velký motiv chcete vytisknout. Pohybujeme se na ploše B2 a dokážeme kombinovat jak několik variant metalické folie, tak UV laku, včetně toho, že dokážeme si hrát s výškou toho UV laku a dokážeme díky tomu, jak pracujeme s tím lakem, ukázat velice jemný detaily, vypíchnout je, které se úplně přesně, tak jak jsou vytištěny tím UV lakem, přenášejí na tu folii. Myslím si, že tohle je úplně nejlepší technologie pro někoho, kdo pracuje s obalovým designem, který pracují s luxusníma taškama, který zajímá luxusní obal na láhve, luxusní krabička na různou jako kosmetiku a podobně, protože tady jsou ty hranice téměř jakoby neomezený v tom, jak velkou plochu dokážeme opatřit folií oproti klasickému štočku.